Dámy a pánové, naším dalším hostem je Václav Lebeda alias Voxel. Pan Václav Lebeda je popfolkový zpěvák a parfumér. Jo, říkáte to správně. Já jenom, abych to nezapomněl, já vám rovnou musím dát dárky. Na to uděláte dobře. Já jsem to slíbil Tchánovi, to mi posílá Tchán. To je třešňovica, kterou já jsem sbíral ty třešně, on je pálil a mám vám vyřídit, že... A já na ně zemřu, no. To se předem omlouvám. Ne, to jste hodné. Jo, to jste. A pozor. A on mi ještě říkal, on je hanák jak poleno. On mi říkal, prosím tě, řekni mu, jako vám, ano. Řekni mu, že chtěla to po mě babka a já jsem mi říkal, že už ji nemám. Babku nebo tu třešňovici? Třešňovicu, tak on už schoval a tu já vám mám předat. Takže ne, takže mu moc děkuju, to je moc hodné. No možná babička měla štěstí, no ale... Třeba to vyhrála. Děkujeme moc krát. A ještě mám teda jednu věc a to je parfém, který já jsem míchal a to je teda dámský parfém, ten nevím, jestli vy využijete úplně. A říkal jsem si... No kdybyste mi to neřekl, já bych to třeba nepoznal, že jo? Můžete to zkusit. Tohle dámské, jo? Dámský, no. No byste to zvládl? Už se toho nebojte. Já tohle znám, to dělají ty, takhle dělají. Jo, jo. A vy jste už jako poloparfumér, mi přijde. No, tak já stojím vedle s peněženkou a čekám. To znám taky, jo. Na to voní hezky, ale. Jo, dá se to. Ale na mě je to moc jemný. No, jako dámský, no. Dámský, no. Já potřebuji trochu medvěda v tom, jako. Uděláme všechno. No, ale tak zkuste si to. Já právě jsem si říkala. No. Tady přidám. Já jsem se zdiskreditovala tím pytlem, takže já jsem jako... No, pak to nevíte, co mám tady v těch lahvičkách ještě, jo? No, tak počkejte, ale ještě, aby jsme to vysvětlili. Vy zpíváte s kapelou Voxel, že jo? Jo. To je vaše značka, je to pop folk, nebo folk něco, pop. Něco takového. Něco takového. Ale co mě ještě zaujalo, že vy žijete v tom veveří, co jsem viděl. Vy jste to... Takhle propálil, já se právě to nikdy neřekl, ale tak. No já to považuji u vás za klíčový. Dobře. Tak... Protože já jsem si to ve veří hledal, už to byla námaha. Nenašel jste? Našel. Oni jsou tři. Tak já vím, ale já jste hledal... našel? No ne, jsou u Brna, ta Hrát a to ne. Ale vy jste fakt hledal. No a on teda, já jsem hledal Antarktidu, tu tam Google vůbec nemá. A ve veří jen tak tak, jen tak tak. Ale mě to zaujalo, protože to je samota. To je jako úplná samota. No, ale kvůli tomu na Antarktidu, hele, on tady u pradědů úplně jako... Pohoda. V jeseníku, že jo. Nebo tak... Nás je tam 15. 15 lidí nebo domů? 15 lidí. To je na mě moc. Moc, aha, to, na mě to moc. Se omlouváme. Je to včetně moje pětičlenné rodiny teda. No tak jich je 5, hele, z toho. Takže 10 jiných jako. No, takže, a pak jsem koukal, že to je takový úplně opuštěný, bez signálu, jo. Signál tam není, obchod tam není, hospoda tam není, kostel no, tam hořel. No Antarktida. No, možná horší. Ale s lesama, ne? Ale lesy jsou tam. Lesů je tam hodně, signálu málo a co je teda super, to pro mě nikdy jinde nezažijete, nám tam se pod oknem různě páří jeleni. Slyšel jste to někdy? Slyšel. To je strašný. Já jsem si myslel... No to člověka někdy dráží. No, no. My totiž jsme jednou měli takovou kapelní jako spářku u nás, že jsme prostě měli jako soustředění, teďka jsme večer popili. A najednou slyšíme pod oknem a zase. A my, jak jsme byli připití, my jsme si mysleli, že tam je nějaký narušitel ano. A že tam někdo dělá něco takového, co by se nemělo. Že se soused vrací pozdě domů. No, tak my jsme vyběhli a najednou ti jeleni začali utíkat, tak my jsme zjistili teda, co to bylo. Ne, já nemám někdy pod oknem a slyším je z lesa. Oni tak řvou, že jo. Tak to jste ale teda taky na samotě docela. Já jsem docela na samotě. Ale je vás asi víc tam, než... No, nás tam bude víc než 15 a jeleni nechodí tak, jak po klumcu, což je nevadí. Jo. Takže těla, vypadni, bo to nebudete. Ale, počkejte, ale tak vy tam žijete se svojí ženou a máte děti, že jo? Tři děti. A škola? Je tam, ne ve veveří teda přímo. Ve veveří vlastně není, je vás 15, teda z toho vy jste 5 a dalších 10. A těch dalších 10 jsou jaký mladí lidi, jako, nebo? Tam je jedna.
paní, ta tam byli úplně sama a pak jedna rodina, ty byli vlastně na úplně druhém konci, máme to třeba, nevím, 2 kilometry k ním a to je asi všechno. Víte, toto veveří má 2 kilometry jako? No tam jsou mezi tím jako chatky, to je totiž chatová oblast, ale ti lidi tam nežijou, ale my jsme takový ti jediní, co trvali. Tam jako zůstávají. Aha, prostě přes, tak takhle. Přes celý. No a škola je kde? To máme v Lomnici a to je právě docela zajímavé, to je asi 12 minut do domu a ještě k tomu je to vlastně ten jako vzdělávání Montessori. Jo, jo, že se děti pro... rozběhnou do lesa a večer no, se vrátí. Přesně. A to dobrý. Hlavně, že mají dobrou náladu. No, no. Jsou spokojení mi taky. Jsou ty moderní školy. No. No bylo vám dobře, tak to je hlavní, no. Jedna to nevím, to nevadí. Vlastně jste to řekl v kostce. Jedna šíška, to nevím. Ty budou mít radost, až to uvidí. No, ale vy teda jste se kromě toho zpívání a tady vystupování s kapelou pustil do toho parfumérie. Ano. To bylo v období covidu nebo kdy? Vlastně ještě před covidem. Před covidem. A to vlastně k nám dorazila kamarádka moje ženy, co dělá jako aromaterapie a masáže a takový ty olejčky vony. Ano. A ona si dovezla takový, tak jsem říkal, ty parfumerské varhany, jestli víte. Takový to prostě, jak je to jako starší. Já znám varhany. Tak si tam představte lahvičky. Aha, jo, varhan je takový jako že, ukázkový. Ano, přesně tak. A měla tam třeba 200 různých lahviček, já jsem si to tak jako vzal bokem, když ona tam prostě masírovala. A postupně jsem si tam čichal tady jasmin, cedr, jo, benzoin, takovýhle věci. No a já jsem se do toho prostě tak zamiloval, že díky bohu moje žena to poznala, zaplatila mi první takový jako workshop a já jsem se do toho dostával nějak hloubic a teďka je to vlastně moje jako druhá práce. A teďko to děláte už jako profesionálně na zakázku? Jo, že si u mě buď firmy nebo lidi nebo jiné značky objednávají vůně. No a já jsem si myslel, že když je člověk parfumér, tak dělá parfémy, ale já můžu dělat vůně do svíček, já můžu dělat, dělal jsem třeba i nějaké jako luxusní aviváže, tam člověk může dělat cokoliv. A co je třeba zajímavé, to jsem nevěděl. A dokonce ovoňujou i obchoďáky, že třeba když tam jdete o Vánocích, tak oni pouští vůni, která vám evokuje Vánoce, když tam jdete v létě, tak už to jako načichávám, tak pouští vůně, co voní jako opalovací krém třeba. Takže i tohle může jako dělat. Myslím vás, to mě zajímalo, vy byste na to mohl mít recept. Je takový dilema lidský, jak někomu sdělit, že jako smrdí. Aha. To, vy byste na to mohl mít se. Tak znáte to, nemůžete říct, tady jsem ti koupil sprej a ráno jako zítra doufám, nebo jak, zaobíral jste se s tím? Někdy, když děláte parfémy a to, tak... Já jsem na tím vlastně takhle úplně jako nepřemýšlel. Jako, asi se dá jako trošku jako podstrkávat opatrně, to jedna. No to ne, to, já jsem se na to ptal a to, oni říkají, že ten smradlavej to hned pozná. Hele, co jsem ti koupil, to je jako... Vojlelák, hele, jaké... A ráno, uvidíš. Zkus to. Jako... On řekne, já voňavky nesnáším a jdete domů, že jo? No, jako, asi nevím, teďka jste mi... No tak zavrát... dobře, tak jinak. Ale dostal jsi se už do styku s tím problémem pyžma jako takovýho? No já musím říct, já... Mě strašně baví vůně, ale mě ještě víc baví jako ty smrady. Pozor. Prosím vás. Ale protože, velmi zajímavý. Teď se je zajímavý, protože když děláte parfém, tak já mám třeba 1000 různých vonných látek, ano. A některé nejsou až tak voné. Ano. A já ty vlastně látky míchám, aby vytvořil něco, co jako funguje, nebo co není třeba jako pivoňka. A já bych teda mohl, jestli teda mi dovolíte, já vám dám tady přičichnout. Totiž ono záleží, s jakým pyžmem se to smíchá, že jo? To je další věc, ale mám tady jednu takovou látku. Já jsem párkrát převoňoval smrad a dopadlo to strašně. A... jako v místnosti. Já vám tady to hrozný smrát, to vzal tam... něčím a pak úplná žiravina, hele. No, tak já vám dám tady něco přičichnout. Jako na konci toho papírku si přivodím. No to já vím, já... No, pardon. No to docela zasmrdělo, no, teda. To je prosím pěkně látka, která... Ježiš, to smrdí jak dudy. No to je šílený. Já jsem si právě říkal, že bych vám dal přičichat i něco, co se používá v tom. To je ale hrozný jako. Víte, kde, takhle, sváně, zkuste si tipnout, kde ta látka jako v přírodě, kde by mohla tak... No hajzlu někde. A víte o tom, že jste to trefil? Fůj, tajba. Trefil, jo. Čili jste mi dal hovno na čichač. Já jsem tady navázal na paní Výbornou s tím košem. My se z toho nevyhrabem dneska. To se hledali, až jste se našli. Tam mi hovno přineslo a on mi ho dá čichnout. Fuj, tady byla. Dali to humus. Jenom abych to jako uvedl na pravou míru. To jste vyrobil dnes? Ne. To jsou ty jednotlivé látky, které já mám. To je z veveří doma jako rovno. Mám to v té laboratoři. A to je prosím pěkně látka, která je například v lidském prdu.
A já blbec se se ho nadejchal tady. Ale... Si vypláchnu nos, ne? Ale vůbec se nebojte. No já se nebojím. Já se prdu nebojím. Já mám tady něco, čím vám trošku spravím náladu. Jak vy víte, co je v prdu? No, já musím vlastně zkoumat i chemické rozbory. No ale jak chytáte prd, jako? Jarunko, počkej. Odhalil jste mě, jo? Ne, to naštěstí právě dělají chemici a oni pak dávají třeba na internet rozbory různých věcí, růže. Jak chemici chytnou? Tomu se říká taková GCMS analýza. GCMS analýza. A oni vlastně jsou schopni... Fuj, taj bylo. No. Tak mám tady jednu látku, která se používala... Ne, počkejte, ještě jste mi neřekl. Jak jste se k tomu prdu dostal? No, já skupuju látky vlastně úplně všechny a zjistil jsem, že tahle látka, když se použije v malém množství, tak uděláte třeba mnohem realističtější tu pivoňku. Takže i v tady tomhle parfému... Je na prděno jako ale, to. Je třeba... Tak na něj prdím, jo? Třeba tisícina procenta tady té látky a ona vlastně udělá tu pivoňku ještě realističtější. Věřím. No. A taky to má omamnej účinek. Může. To jsem cítil. Když se to přepálí. Dívejte, já mám teda tady pro vás ještě jednu věc. No, tak nějaký svědstvo? To se používá třeba v růži. Dřív se to používalo hodně v růži. Ale to taky není dobrý. A to vypadá, že byl ještě nemocnější než ten. A typu byste, kde, co je zase tohle? Tohle už je jako předsmrtný. Vole, to je puchná. Dobrý, co? Co to je za prasárnu? To je prosím pěkně extrakt z pohlavních žláz cibetky. No. Já jsem s váma chtěl mluvit o parfumérii. Já jsem si říkal, kdyby vám tady donesl jasmín a růži, tak to jako asi... No ale takovýhle prasárny. Z čeho jste, že to je? Se jmenuje cibetka. Cibetka. A to je možná kávu, z toho znáte, cibetkovou. To je taková ta strašně drahá, jak oni spapají tu kávu, oni vykakají a oni z toho dělají tu... To je taková, ale káva, to jsem naštěstí nepil ještě. To je prý nejdražší káva na světě. A ona vlastně ještě, ta cibetka, ona má takové hodně silné to pižmo. Cibetka. A oni vlastně z toho dělají extrakt z těch pohlavních žláz a to je přesně tady tohle. A kdeže je, jak vypadá cibetka? Africe, vypadá to jak taková africká kočka nebo liška, něco takové. Ježiš, no to je vidět. No. Jako je to masakr. Jako můžeme nechat kolovat přímo, já nevím jestli. Chcete si čuchnout, pane Vodo? Já tam klidně donesu. To dejte Vodvárkovi, jen si dejte. Můžete si to vzít i domů. Dejte si to do prádla. Aby vám to někdo neukradl. No. Ale pan Odvárkovi to evidentně voní, jako mám pocit. Asi měl covid. No, dělá machra, anebo je cibetkář. No. A k tady té látce vám ještě musím něco říct, to je zajímavé, protože dřív v minulosti, třeba ve starověkém Egyptě, si to ženy nanášely přímo do pubického ochlupení. Nevím. Tohle to, jo. Tady tenhle smrad. Aby ještě podpořili to pyžmo svoje. Sás, kde byste se to školili? Jako... Ne, já bych se tam rád přihlásil. No, ale teďka to už je dobré, ale kdybyste viděl třeba v období Napoleona, ti lidi byli strašný prasata. A oni právě používali tady ty věci, míchali to z růží a s dalšíma jako věcma. A třeba i Napoleon dokonce psal své Josefině, si pamatuju, to jsem někde četl, že psal dopis, něco, pozítří přijedu do Paříže, nemíte se. Jí psal. Prase. No, tak to se pak nemůžete divit, že něco takového frčelo v tu dobu. Nemějte se. To už je takový eko. No, jako, to už je jako hodně alternativa, no. No ne, tak oni říkají, že si tím vybíjíme tu biobakteriální flóru a tak dále, že moc se mejt nemáme. Nevím, ale nemám na to názor. No tak na tohle mám názor. Tohle smrdí jako prase. Ale... Můžu vám dát čuchnout něco příjemného? No, kdybyste už konečně byl. Zatím to bylo jedno horší než druhý. No. Jsem si udělal pěknou reklamu. K tomu nečuchejte, pane Vodvárko. A někomu to evidentně voní. To ono zase to může být závislost, že jo? No. On je Napoleon takový. Mějte se, ale když sem jdete, tak klidně můžete. No. Jako. A když jsme u toho Napoleona, tak Napoleon dokonce si tady tu látku, ten cibet, mazal na...
toho ještě jako menšího Napoleona. Jako... A kdybyste nechal těch prasáren a věnoval se. Věnoval se Přišlo mi takovou důležitá informace. No, tady jenom abyste měl jako představu, co parfumér jako může udělat ze vůní. Z lesních jahod, to jsou ty malinké, že jo, takové ty, co jsou většinou na zahradě, tak z nich nejde udělat žádný olej, jako nejde z nich vytáhnout ta vůně. A právě práce parfumera je o tom, že on vlastně, já smíchám prostě třeba 20 různých látek, abych vytvořil iluzi tady téhle vůně. Takže to jsem dělal takovou vůni, používal jsem ji třeba v nějaké svíčce, tady si můžete přičichnout. Není tam cibet, jo, není tam nic. No, to bych si vyprosil. Se už bojím, no, že? No, já se nedivím. No tohle voní. Uf, tak aspoň, že... A jako jahůdky opravdu. Jahůdky, no. No, konečně. Jsou jahůdky. Víte co, já jsem chtěl začít těma smradama, abyste byl pak o to jako... No to se vám povedlo, no. Ono s tou cibetkou nemůžete zklamat, jako. Jsem necítil ještě takový smrad. Ne, to jsem, tak jsem rád, že jsem to mohl být já. Teď si to léčím, jahůdka. Jsou sice umělý, ale mě to nevadí. No, ale jestli vám je tohle příjemné, no. Mám tady jako poslední věc, jo, tady. To vám první dám přičichnout, je to příjemný, nebojte se, není to cibetka, ani koš, ani prd, jo, ani nic. No, ono přijít s cibetkou a prdem na začátku. To ta latka jako dost nízko. Jako to jde dávám, dost fofrem, jako no. Tak já to trošku nechám vyhonět. No, tohle taky dělám. Jo, jako na profika, prostě. No, se to jako vyventilovalo, nebo co? Jo, už je to to, můžete... A co je to? Zkuste. To se dá, ne? Je to v pánských parfémech, se to používá hrozně často. To se dá. Že jo? Ale takový jemný. Jemný, takový, jako bych řekla, že jako taková oceánská, mořská vůně. Ano, to je, no tak ono to víte, po těch prasárnách je všechno, to je všechno štěstí. Je to baláda. To je úplně šťastné. Tak to jsem vám chtěl jenom říct, co to je za látku, ona se jmenuje Ambroxan a je to látka, když máte v orvaně. No. No, tak vlastně do toho ústrojí, jako... Jo. Ne, no, do toho ústrojí se mu občas dostane zobák krakatice a ten mu to tam začne jako škrábat. A aby toto vorvaně nezabilo, tak on vlastně začne vypouštět do sebe takovou látku a vytvoří vlastně kolem toho zobáku takový povlak, aby to pak mohl jako vykakat. Jsem rád, že jsi měl takový jemný výraz. Já jsem se snažil. A teďka vlastně... Když to vykaká. To hovínko. No, tak jak mám tři děcka. No. Ano. Tak ono pak to hovínko vlastně pluje po tom moři. Uh-huh. Jako vlastně, to je vlastně pohádkový příběh. A to hovínko vlastně pluje po tom moři a ono se dostane na pobřeží a tam vlastně ještě zraje a zraje a zraje. Postupně tvrdne, tomu se říká ambergris nebo ambra. Možná jste slyšel u parfému ambra, tón ambra. Já už nevím, co jsem slyšel. No. No a tady... Samo ta hlava tady po těch presách. A jsou dokonce lidi, kteřím se říká jako hledači ambry. A to jsou lidi, kteří takhle chodí po plážích a čuchají k takovým jako kamenům. Že ono to stvrdne fakt na kámen. A čichají. No a když najdou právě jeden kámen, který je fakt jako silně jako vonící, tak a prodají ho, tak jsou z nich milionáři. To je vlastně tak vzácná věc, kterou když najdou, tak jsou za vodu. A co kdybych vzal šutr a polil to nějakou voňavkou? Vidíte? I to by šlo, jako možná. Nějaký blbec by mě za to dal, ne? Můžeme řekl, hele, ambra. No tak dobře, to... ale tak tohle, to je... na ten hnusný příběh, co jste popsal, je to docela dobrá vůně. Asi jako taky říkám, že to není taková plán. Jemná. No a co to tady máte další lahvičky? Jako jestli vás to... Ne, tak ono, tady ty první dvě, to byla úplná exotika, to jsem netušil, že se to vůbec může používat. Jo, tak to mám látku, já vám ještě první řeknu, kde jsem ji použil. Já jsem dělal vůni bílé čokolády, protože oni teďka jsou v trendu vůně, které jsou jakoby jedlé, jo, které prostě... Ano, to, jako ty nějaký... první dvě nejsou. Ne. A tohle je třeba látka, kterou jsem tam použil, ale zase jako v relativně malém množství, můžete... To je do bílé čokolády. Do bílé čokolády. A proč jde do bílý čokolády vůni? No nějakým způsobem to teďka frčí, že hodně to používají ženský, že si chtějí připadat asi tak, že by jako chtějí být jako mít pocit, že můžou být snědeny, ne, nevím, ale prostě frčí vůně jako tiramisu, já nevím. A zase jako, že bych z toho byl úplně to. Ale já jsem překvapený, že to jako zvládáte, protože... Já mám dobré zařízení na to. Jako. Jo? Totiž jako ono není čuchání jako čuchání, jo. Já si to vy s tím nosíkem možná necítíte to, co já. Vy jste byl parfumér. No, ale to nevím, jako, že, no. Že bych chtěla, aby čokoláda byla takhle cítit. Pokažte. No, to je jako kdyby jedna z látek.
My to třeba smrdí. Můžete, určitě. Já třeba úplně sám o sobě teda... No. To jako je moc. To je prosím pěkně kyselina máselná. Jasně, zkažený větrník. Jo, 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 přesně. A máte i třeba na svém těle, když se... To vypadá, že jsem přišel někdo ze smeťáku, hele. Já se těšil na parfumery. A hele, máš jedno hovno, a hele, máš to. Jede, vorván, a... vykaká, hele. My to dáme do čokolády. Já jsem chtěl ukázat právě kouzlo těch smradů, že když se použijou v malém množství, co to vlastně jako dokáže. A třeba tady tahle látka je, když třeba se 2-3 dny nemijete a hrábnete si třeba do pupku, tak cítíte tady tu kyselinu máselnou. Mě trošku znervozňuje, že... Já vám něco řeknu. Ono jste možná v tom veveří malinko spustnu. Ráno veveří. No neptejte se, jak jsem na to přišel. Jako. Ježišmarja. Ale tak ten parfém, ten byl ještě v pohodě. No byl, ale jako šlo to do čokolády. Já se potím, je to takový to. A co jsou tady to? Já už rezignoval na to. Tak poslední. No a co to je? Co to je? Chcete to říct? No, já už jsem připravený na všechno. To je látka, která se používá zase třeba v jasmínu, když chcete udělat fakt realistickou vůni jasmínu a nechcete použít vyloženě olej, protože ten je strašně drahý. Tak můžete zkusit. Radši, jo, trošku vyvonět takzvaně. Ne, mě už všechno smrdí. Ale já tam mám možná ještě zbytky těch předchozích. No to znáte takové, tak v parfumerii si vám dali tu kávu. Ne, mě už to škrábejí v krku. A musím říct, mě taky. Tak já jsem se tady přivotrávil s parfumérem. Aspoň víte, koho už si nepozvat. A ještě se mi začíná motat hlava, hele. Ne, tak je to takový jako nevýrazný. Jo, tak to už fakt asi moc necítíte, protože ne, to je asi jeden z největších smradů. Co, se chce tady... spát trošku. Jste už takový jako rozklimbaný. A tamto jsou taky nějaký smradlotiny. To už jsme, si počuchali. Všechno, jo. Já chci taky. No ne, tak tohle jste neměl otevřený, ale co to je? Tiobutyrej. Metyltiobutyrát, to jsou ty zvratky, myslím. Ne, ten prd. Jak jste přišel na to, že jste parfumér? Já se hlavně obávám, jestli jsem dneškem jako neskončil hlavně. Prosím vás, ale tak vy už jste to přitom dost dělal pro různé firmy nebo tak, že jo? A parfém jako takový taky děláte nějaký? Co tady? Jo, tenhle ten. No, no. A pánský? Pánský mám taky. Ten jsem teďka posílal na takovou parfumerskou světovou soutěž a to jsem dělal kožený parfém, já mám strašně rád kožené vůně. A snažil jsem se ho udělat zase trošku originální, ne až moc, to se zase jako, cibet tam třeba není. A snažil jsem se ho spojit právě s něčím naopak jako svěžím, až jako lehce nakyslým a spojil jsem to s vůní nektarinky. Takže jsem si zvlášť udělal vůní nektarinky, zvlášť koženou vůni, to jsem spojil. A z toho mám. Dobře, no a teďko vy to takhle děláte doma, pak to zkoušíte, tak to zkusíte taky, ať si čichne vaše paní? No to je můj vlastně největší recenzent, když to neprojde přes ní, tak to ne. Jako nejde dál. A jak třeba tadyhle to stojí taky dal ten prd nebo to? Já to dávám všechno. Jo. No a víte, co je nejhorší? Já mám tu laboratoř doma v obýváku, já tam mám prostě všech těch 1000 lahviček, ona je z toho úplně nešťastná, protože... No to chápu. Když tady ten cibet, se mi stalo, že jsem měl třeba lahvičku a ta se mi spadla a rozbila. No to bych prodal ten barák. Jako, to bych okamžitě prodal. Taky už padly tady tyhle návrhy, jako musím říct. Ne, to je horší než kocour, jako to je opravdu. Je to šílený. Kočičí pížmo, to znáte to taky. To znám, no. To nám udělal kocour, jsme vystřihovali kusy koberce kvůli ní. Jo, tak... No a není nic horšího, než když já udělám prostě krásnou, nebo já si myslím, že krásnou, jo. Dámskou, jako růžovou vůni růže.
Teď jí to jdem přičichnout a ona mi řekne, no, taková těžší dřevitá pánská. Říkám, tak dobře. No, ale ona už je taky odbornice, že jo? No, tak já to do ní furt hustím. Ona už je úplně stejně postižená. My jedeme autem a tam sečou trávu. Ona říká, jed si střih hexenol a kumarin. Jo, my už jsme fakt jako... Jo, ona no, už je na tom takhle. Úplně, my jsme tím jako... Počkejte, ale ještě mi řekněte, ono se údajně liší právě pižmo. Třeba Bělochů, Evropanů, Asiatů. Je to pravda. Černochů, je to pravda? Je to pravda, já jsem. Takže se musí dělat jiný vůně nebo co? Je to tak. Já jsem teďka byl vlastně, já jsem se vrátil minulý týden z Thajska. Měl jsem tam schůzku asi se dvěma thajskými parfuméry a probírali jsme to, a řešili jsme to. A je strašně zajímavé, že Asiati obecně mají jako mnohem jemnější pižmo než my? Než my, a jo. Nejsilnější pižmo se říká, že mají černoši. Jo, a Asiati mají jemnější než my. Jo, ještě jemnější, a proto používají hrozně jemné vůně, takový ty bílý čaj a citrusové věci. Nepoužívají vůbec jako ty těžké věci. My už to máme tak jako na půl, takže tady třeba i ta francouzská parfumerie, to jsou takové jako hutné, jo, těžké vůně. A pak jsou ty arabské orientální vůně a ty používají právě hlavně Arabové a černoši. A protože ti mají jako fakt to pižmo takové jako velmi výrazné, takže liší se to. Liší se to a právě v té Asii já jsem se snažil tak jako pochytat ty jejich jako vůně, různé čampaky a ty, jak jsem říkal, bílý čaj a takové věci, které tady se třeba tolik jako nedělají, nepoužívají. Takže teďka třeba chci jít na trh ven s parfémem, který bude vonět jako mango a kokosová rýže. Jo, takové zase jako specifické tóny. No to by mohlo být slibný, ale záleží, co tam dáte z těch presáren. Protože tam třeba ten prd, když převládne, tak to je zničený. No když, a to je právě na tomto nejtěžší a nejkouzelnější, umět vlastně pracovat i s těmi smrady. A ale proč se to tam vůbec dává, když to tak smrdí? No protože ono třeba ten cibet, ten se používá často z růží a říká se, že ta růže je taková jako 2D vůně, že nemá úplně ten prostor. No to dostane prostor. To dostane velmi výrazný prostor. Ten zabere. Ale já to mám kolikrát zředěno třeba na 0,1%, jo? Že zbytek je alkohol, ten cibet, a fakt 0,01% je třeba fakt ta samotná látka. A ten cibet, vy ho tady máte někde? Tady mám. Si to musím prohlídnout, s tím by se dali dělat. Kdybyste chtěl třeba na experimenty, na doma. No nebo na pomstu, no. To by jako taky šlo. Tohle 50%, jo. Tam jsem si říkal, že vy jste jako borec a že vy zvládnete fakt jako... No ne, to 100% to už je hodlavina, ne? To se nedá. Ne, tak to je zajímavý. No ne, tak... Kdybyste ho chtěl, tak já vám ho daruju, ale nevím, jestli moc jste se na něho netvářil předtím, tak nevím. Ne, to ne, tak já bych ho použil jako... To víte, to je jako něco, co když nečekáte. No. Já to právě používám občas jako pomstu, kamarád prostě přijede, rýpe do mě, tak já jako je. Uvažuji, a to byste mi opravdu hodal. Ještě. No vem, je váš? Tak děkuju moc. Nemáte vůbec co? Já si to možná... To jste velmi láska. Ale na konci vy nám tady ještě s kapelou zaspíváte, že jo? Něco tam hodíme. Václav Lebeda alias Voxel. Thank you.